Ahoj, já jsem Če23 a vítám vás u vlogu z hor ze ski areálu Obřízu Javorník. Tady to hodně zasněžujou. Je tady pěkná zima a hodně mi omrzají tváře. A teď to všechno vyšla pro ten velký kopec. No a půjdeme k Obřímu sudu. No a potom se to všechno sjedeme na bobech. Už jsme ten krpál vyšli celý, už jsme si trošičku odpočinuli. A teď ještě k Obřímu sudu. To je moc hezký a je tady mnoho víc sněhu. A je to tady krásně bílé. Už se těším, až to sjedu. A už jsme u Obřího sudu. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo a uvidíme se zase jindy. Ahoj!